Ještě se dá předpokládat, že jim tam přiskočí jeden z závodníků Tracku Factory, přeci jenom Frank Schleck, obhájce vítězství z roku 2006, by také snad mohl ještě tvrdit muziku. Bob Jungels je v závěru této skupiny, takže Trek tam ještě nějaké závodníky má a o nich jsme moc nemluvili. Vepředu rozhodně zastoupení nemají, zatímco týmy jako právě Omega nebo Movistar se snaží přispět tomu tempu pelotonu, tak Trek zůstává hodně pozadu a za nimi pak už jsou seřazené týmy, které vepředu ty svoje kolegy mají, takže nemají důvod udávat to tempo. Je to přeci jenom teďka pouze na dvou závodnících, aby dojeli tuhle skupinu na čele. Bylo tam mezi touto skupinou a hlavním polem, tam bylo 16-17 sekund, takže minimální náskok, tady je stále Kolobněv. No a právě proto možná budou teď poslouchat závodníci jako právě Kolobněv nebo Fuglsang to, co jim řeknou sportovní ředitelé, a možná, že spíš budou pracovat na své lídry a střídat nebudou, ale uvidíme, jak to bude dál. 18 km zbývá do cíle. Gulhemeberg, to už je on, 16,5 km před cílem bude vrcholit toto stoupání, takže to je předposlední kopec celého Amstelu, už 32. v pořadí. A stále Christophe Riblon ve výborné frekvenci. Kolobněv tady už na chvostu té skupiny, minutu 20, stále drží náskok Riblon a Preben van Hecke. To je docela zajímavá situace. Rozhodně z té čelní dvojice je na tom lépe Riblon, nebo alespoň odvádí větší kus práce. Je pravdou, že zase tak často je nesledujeme. Tady se pojďme podívat na to hlavní pole, na ten balík, jak na tom budou tady borci. Vrátil se na čelo Tony Martin a hned jim trochu ujel ve sjezdu v tom jednom z mála klesavých pasáží toho cílového okruhu. Pak jsou tam, určitě tam byl vidět Yuki Arashiro, právě dres toho japonského mistra, který má opravdu výbornou formu, to je ještě francouzský pohár vlastně ve čtvrtek a jel velmi dobře. Pak jsou tu borci tady Treku, Track Factory. Frank Schleck tam byl, viděli jsme tam Boba Jungelse, dres lucemburského mistra, tohle to byl možná Fabio Felina, nejsem si úplně jistý. No a vypadá to, že se to tady sjede. No je vidět to odevzdání závodníků z téhle skupiny, že už je jim jasné, že ten peloton je příliš blízko na to, aby to mělo naději na dojetí až do cíle. Každopádně to závodníkům v pelotonu sebralo určitě množství sil, protože se tam drželi hodně dlouho a byla to taková velmi nevýhodná situace pro ty největší favority pro ten dnešní triumf. Opět jsou tam barvy Movistaru, viděl jsem tam v tom předchozím prostřihu i Michaela Matthewse, což je právě ten rychlý muž týmu Orica Greenedge. To bylo hodně nebezpečné, kdyby Matthews dokázal vyskočit i naposledy Kauberg dneska. Zatím to zvládl skoro 240 km, 235 km to zatím zvládl a už se jede hodně vysoké tempo, vlastně minimálně těch 60 km to stále kulminuje. Takže zatím to zvládá výborně, také někdejší šampion do 23 let. Valverde tam má jednoho svého kolegu z týmu, opět je to Pieter Wenning, který dneska evidentně dostal kdy volno a znovu atakuje za ním jako Fuglsang. Uvidíme, jestli ten vystřídá, nebo spíše už bude teď chytat každý pokus. 15 km zbývá do cíle této dvojici. Odstup poprvé klesl pod 1 minutu, ale stále jedou oba dva skvěle. Stále jdou skvěle, když Preben van Hecke určitě tahá trošku za ten kratší konec a Fuglsang také pojede. Ten nemá důvod nejet. Astana nemá v podstatě žádného rychlejšího závodníka s výjimkou tedy Boruta Božiče, ale spíš bych tedy odhadoval, že Borut Božič tam už v těchto chvílích nebude. Přece jenom je to na něj opravdu hodně těžký profil toho dnešního závodu. Takže počkejme na to, co předvedou závodníci Astany, ale já bych spíš čekal, že budou nastupovat těch stoupání, kdyby peloton dojel v těch následujících kilometrech tuhle skupinu, tak bych očekával, že Vincenzo Nibali pokusí ještě něco na Bemelerbergu. Nebude čekat až na ten závěrečný Kauberg. Je pravda, že Roman Krojcik loni atakoval hodně brzo před cílem. To bylo asi 30 kilometrů dokonce, nebo jak daleko ještě, kdy dojel tu čelní skupinu, projel jí a pokračoval dál osamoceně.
Wellens nepojede Wenningovi. Wellens toho má evidentně plné zuby. Rozhodně to není proto, že by prostě nechtěl a sledoval nějakou jinou strategii, prostě už nemá nohy. No stále tam zývá mezera. A Christoph Rivlon společně s Van Heckem stále drží své šance. Ono přece jenom v tom Bemmelerbergu ztratí ještě nějaké ty vteřinky, protože tam ti závodníci v pelotonu budou spurtovat nahoru, zatímco se Christoph Rivlon s Van Heckem sice budou pokoušet jet na limitu, ale rozhodně už nepojedou tak rychle. Každopádně ale v těch rovinatějších pasážích dost možná nebudou ztrácet tolik. Také je tam ten faktor toho, že ty silnice nejsou úplně nejširší, jsou poměrně členité těmi zmiňovanými silničními ostrůvky. Tam rozhodně ten peloton tak rychlý nebude, ale tady přeci jenom ta početní převaha závodníků v pelotonu a v té stíhací skupině rozhodně nehraje ve prospěch dvou mužů na čele. Preben Van Hecke ostřídal. No na každém tom bergu samozřejmě se čeká selekce, no ale zatím je tam poměrně hodně závodníků, ta řekněme hlavní skupina, ta může mít 30, možná lehce přes 30 závodníků, tady je s číslem 113 další Somegy. Další Polák, tentokrát je to Michal Goláš ze 42. Markus Burkhardt drží kontakt stále ze 44. Je tam Dominik Nerz, mladý německý vrchař týmu BMC. 13 km zbývá do cíle. Bemmelerberg přijde jeho vrchol na metě 7 km a 800 metrů před cílem, takže teďka vlastně nejdelší mezera mezi jednotlivými kopci. 33 sekund má náskok ještě tato dvojice před skupinou stíhací, kde už zůstává pouze Greg Van Avermaet, Jakob Fuglsang a vypadá to, že už jsou na to pouze dva. A ostatní už jsou v té hlavní skupině, která letí ještě po té hlavní silnici. Teď pozor na každou tu silniční nepříjemnost. Závodníci teď ještě projedou po hlavní silnici, pak už se bude točit na Bemmelerberg a budou dojíždět už vlastně tím známým finišem, ten sjezd pod Kauberg a výšlap nahoru. Už jen poznávejme závodníky v té hlavní skupině. Zatím to vypadá, že všichni ti velcí favorité udrželi kontakt, včetně Romana Kreuzigera s číslem 1 a v tom žluto-modrém trikotu. Sice si už s tím bude muset poradit sám. Tady ho máme s číslem 1. Určitě více než 30 závodníků, to je ještě opravdu široké startovní pole. Tady to chvilku vypadalo, že závodníci, kteří zvolili tu pravou cestu, budou mít lehkou výhodu oproti jejím soupeřům, kteří pojedou v podstatě v protisměru. Ale ta zatáčka doleva zase vyrovnala ty síly v pelotonu, který se na chvilku rozdělil vlastně na dvě poloviny. A Greg Van Avermaet určitě se před ním také musí smeknout, protože ta klasikářská sezona je pro něj už hodně dlouhá. Vždycky se prezentuje nějakým takovým výkonem, vzpomeňme na závod okolo Flander, kde vlastně byl v tom úniku hodně dlouho a udržel kontakt i s Fabienem Cancellarou až vlastně na cílovou pásku. Jel výborně závod okolo Flander, je to závod, který mu hodně sedí. Je to Belgičan, který když vlastně BMC se stával tím super týmem, jako je dneska, tak byl trošku podceňovaný, ale ukazuje svou obrovskou sílu a zatím je, řekněme, nejstabilnějším klasikářem BMC. Tady s Romanem Kreuzigerem vypadá to, že je tam ještě Chris Anker Sørensen. Bych řekl, že ta hlavní skupina se ještě rozšířila o další závodníky, kteří tam dojeli ze zadu. 18 sekund, posledních 18 sekund, ale je to rozdíl mezi těmi dvěma vlastně dvojicemi na čele, mezi Fuglsangem, Van Avermaetem a Rivlonem s Van Heckem. 16 sekund, trošku to klesá, tyhle dva také jedou výtečně a tady teďka přijde i trošku taktizování. Tady zůstává i početná skupina týmu Lampremerida, kde číslo 81 má také jeden z někdejších vítězů Damiano Cunego. No, dá se v podstatě říct, že celý závod mohl začít až tady. Přeci jenom ty skupiny jsou, nebo ty dvojice jsou o sebe poměrně blízko. Všichni si sledují tedy svoje vlastní zájmy, ale ten peloton je stále hodně početný a je tam stále obrovská řada závodníků, kteří mohou dnes ten závod vyhrát. Tihle 4
mají tedy nejlepší pozici zatím, ale dá se předpokládat, že ten peloton je každou chvilku pohltí. Jakob Fuglsang společně s Gregem van Avermaetem jedou výborně, samozřejmě se prostřídají, pomohou si a za chvíli už budou na čelní dvojici při té chvíli, co se začíná stoupat, tedy na Bemelerberg. Bemelerberg je kopec, který má 900 metrů, je to necelých 5% v průměru, dneska se jede tady po druhé, takže už za chvíli ani začnou závodníci stoupat. No ale ten rozdíl mezi Fuglsangem a Van Avermaetem je stále sice malinký, ale stejně tak malinký je i ten rozdíl mezi pelotonem a tou dvojicí, takže bylo to vidět z toho předchozího záběru, ten peloton už je jim opravdu na dosah, ten rozdíl bude velmi podobný, bude tam stejných, řekněme, 8 vteřin. A o to tempo se teď starají závodníci Garminu. Už jsme zmiňovali to jméno Toma Jelteho Slagtera, který je rozhodně černým koněm pro ten dnešní dojezd. A čekejme tedy velké představení právě od tohoto Holanďana. Možná bychom jim přáli, aby konečně vyhráli jejich jedinou jednorázovku. Holanďané naposledy vítězili na Amstu v roce 2001, kdy tady triumfoval Erik Dekker. Od té doby čekají na vítězství na domácím závodě. Právě Tom Jelte Slagter drží tu holandskou vlajku nejvýše z těch favoritů, tedy řekněme. Na čele už tady čtveřice, Christoph Riblon, Preben van Hecke jsou tam společně s Van Avermaetem a Jakubem Fuglsangem, ale za nimi už je ta skupina, hlavní skupina, kde je Roman Kreuziger. Na čele Garmin Sharp, který dneska tady přišel už o Tomase Dekkera. Neměl by mít nic společného s Erikem Dekkerem, přišli také o Daniela Martina, což byl pro ně velký favorit, ale v tuhle chvíli by tam měl být vidět Navardauskas, to je výtečný časovkář, výborný vytrvalec tempář, by tam měl zůstávat. Mají tu zkušeného Fabiana Weigmana. Tom Tesla, který dneska veze číslo 77, holandské naděje by měl hájit asi i Bauke Mollema a někdo z Belkinu. No a stále je tu Roman Kreuziger, který útočí na obhajobu titulu. Je tu předposlední kopec dnešního dne Bemelerberg, je to trošku jinak, 1200 metrů a 4%. Každá publikace uvádí trošku jiná data. Já jsem to byla oficiální, teďka je to zase trošku jinak. Každopádně 9 km zbývá do cíle, je tu předposlední kopec, který není tak prudký, ale tempo se začíná opět zvyšovat a do tohohle kopce doslova nalítává peloton, nebo ta hlavní skupina, stále ještě pestrobarevná, hodně početná, to, že vlastně letošní pole závodu Amstel Gold Race je nacpané těmi favority a těmi super kvalitními závodníky, kteří tady mohou vyhrát, se potvrzuje, protože tohle je opravdu obrovská skupina závodníků a najdeme tu ještě hodně jmen, která dneska mohou figurovat velmi vysoko v té výsledkové listině. Tak Preben van Hecke vypadá to, že už nemá síl na to, aby pokračoval s touto skupinou a Christoph Riblon je hrdinou dnešního dne. Ten se ještě udržel s Fuglsangem i s Gregem van Avermaetem. Další ataky a opět je to Omega Pharma Quickstep. To vypadá na Tonyho Martina, který nastupuje. No, takže na to už by měli reagovat ostatní. Tony Martin rozhodně víme, že má schopnosti na to teďka vzít nohy na ramena a dojet to do cíle. Je pravda, že tam je ještě Kauberg, ale s ním tam jdou další závodníci, jsou tam dresy týmu Kaťuša. Dokonce jsem tam snad... Challenge Shimano, mám pocit. Já jsem dojem, jako by tam byl jeden ze závodníků Lotto Belisol, ale kdo ví, jestli se mi nepopletly ty barvy. Ano, je to Giant Shimano, kterého si správně všimnul za Tony Martinem. A jemuž ujíždí jeden z těch závodníků Kaťuši. Teď by měl proletět kolem té vedoucí skupiny, tak si počkejme na to, kdo to je. Že by to opět byl Alexander Kolobněv, i to je možné, ten poset je na tom kole je hodně podobný. Je to Kolobněv. Kdyby to být Kolobněv, tak ty zkušenosti na to rozhodně má. Kvalitu také. Navíc Kolobněv je známý tím, že nemá příliš závodních dnů před vlastně svými vrcholy sezóny. Takže počkáme, jestli to je Kolobněv. Nejsem si teď 100% jistý. No, možná ne.
Já taky myslím, že jsme se unáhlili v té identifikaci, také by mě to dost překvapilo, protože Kolobněv už tam ztratil dost sil v tom předchozím úniku, ale kdo je dnes rozhodně nesmrtelný, je Greg Van Avermaet. Greg Van Avermaet, za ním jeden z mužů Giantu Shimano. To vypadá na Toma Dumouliena, který hájí tyhle barvy. No, Tom Dumoulin a Tony Martin, to je tady dvojice. Dvojice výborných časovkářů. Na to budou reagovat ostatní týmy. Ale skvěle teď to je Greg Van Avermaet. Já myslím, že tam vyjížděl do té skupiny Dani Moreno a možná je to právě on, kdo teď dojíždí tu mezeru za Gregem Van Avermaetem. Dani Moreno pro dnešek veze číslo 156. Tahle ta postava by měla být jeho, takhle známe Daniela Morena z těch dojezdů na krátká prudká stoupání, takhle triumfoval loni na Vueltě, dokázal vyhrát několik etap, vezl triko, takže kdo pak to je? Tak buď je to Caruso, nebo je to Moreno. Ale necháme se ještě překvapit. Spíš bych řekl Caruso. Jako Fuglsang stále ještě zůstává na čele, mnoho ohlížení. Christophe Riblon také ještě drží kontakt, to je parádní výkon dneska, Valverde tam je, ale ta skupina řekněme, že je pohromadě, ale síly jsou, už tam teďka vlastně nikdo nemá síly a je to i teďka na morál. Podívejme na Astanu, která tam přečkala všechny ty nástupy a teď už je tu sicilský žralok Vincenzo Nibali a pozor, teď už se bude klesat pod Kauberg a Romain Bardet. Oba dva respondenti Eurosportu se dneska ukazují skvěle. Romain Bardet tam zůstává. Podívejme také na početnou sestavu BMC, kde bude Gilbert a má tam k sobě Burgarta a po této otevřené silnici se teď bude spíše klesat do Valkenburgu a pak už tedy Kauberg a těch posledních 1600 metrů. Otočí se vítr, ta cílová rovina podle všeho, podle těch posledních obrázků bude po větru, čili pozor na to, kdo vyskočí Kauberg jako první a kdo by tam mohl mít třeba nějaký náskok, tak bude velmi těžké ho srazit v těch posledních 16 metrech. Z těch posledních záběrů je vidět, že Vincenzo Nibali rozhodně nebude usilovat o zisk vítězství v tom dnešním závodě, protože tam dlouho jel Enriku Gasparotovi. To by měl být ten muž, kdo bude finišovat za Astanu. Roman Kreuziger zhruba na možná 20. pozici, každopádně je tam u košty. Stále výborně. Orica Green Edge ve čtveřici, pozor na to, a je tam Gerrans a za ním Michael Matthews. Určitě je to Matthews. To hodně zajímavá situace. Wenning v tuhle chvíli na čele, Simon Gerrans dres mistra, Gilbert tu zůstává taky, BMC to zvládlo týmově také výtečně a teďka přichází tady Orica Green Edge a rozjíždí de facto spurt pro Michaela Matthewse. Pieter Wenning. Tohle je velkolepé představení australské sestavy. Pokud opravdu se Michael Matthews cítí na to, aby mu i Simon Gerrans tam odevzdal svoje ambice a vyskočí na Kauberg, tak není pochyby o největším favoritovi pro ten dnešní závod. Pieter Wenning tam odevzdá opravdu všechno, za ním je pak Simon Clark, jestli ho dobře poznávám, a za ním už pak Gerrans a Matthews. No a všichni mají obrovské problémy teď uvycet na tom bočním větru to tempo týmu Orica Green Edge. Roman Kreuziger výborně, zhruba okolo 10. pozice, ještě je vlastně na chvostu toho nataženého vlaku, no je to více než 10. pozice, spíše 20. pozice, ale zatím předvádí skvělý výkon, 6 km zbývá do cíle, ještě zhruba 4 km, ani ne, spíše 3 km se bude klesat, spíše 2 km. Ano, 2 kilometry se bude klesat do Valkenburgu. Teď pozor na tu prudkou levou zatáčku. Pieter Wenning dneska výborný výkon. Fantazie, podání Orica Green Edge. Skvěle připravený australský tým je velmi blízko tomu klasikářskému vítězství, ale BMC se nenechá rozhodně zahambit. Tam je Markus Burghardt, ta vytáhlá postava v těch žlutých tetrách a samozřejmě Gilbert. Víme, že má letos opravdu výtečnou kondici. 41 je to on, za ním je Valverde a právě souboj Matthews Gilbert byl vidět na Brabantském šípu, tam to bylo lépe pro Filipa Gilberta, ale také se tam vytahují teď další týmy v tom prudkém sjezdu, pozor na to, Roman Kreuziger je tam teď vidět,
v tom žluto-modrém trikotu. Simon Gerrans už je na druhé pozici, před ním Simon Clark a Markus Burgard je tam přesně s Filipem Gilbertem a tahle ta strašně početná skupina takhle přiletí pod Kauberka. Je tu poslední průjezd Kauberku dnešního dne, to je úžasné tempo, jako by byla páska za nějakých 200 metrů. Kwiatkowski se tam vyváží za jedním ze svých kolegů v tom maximálním úsilí. Kwiatkowski získává výbornou pozici, Kwiatkowski je také výtečný časovkář, je skvělý v kopcích a v tuhle chvíli určitě je schopen odpárat i Michaela Matthewse nebo takhle rychlé závodníky a bude to v tom Kaubergu i hodně o té týmové spolupráci. Teď pozor na tu ostrou levou zatáčku a naposledy dneska závodníci budou už ne výjíždět, ale řekněme spurtovat na Kauberg. Poslední 3 kilometry dnešního klání. Je tam Samuel Sanchez taky a Samuel Sanchez atakuje z pravé strany. Samuel Sanchez a pozor, pokud za něj teďka skočí Burgard, tak tam ještě Filip Gilbert a Kwiatkowski si nenechává vůbec nic ujet. Za ním Simon Gerrans. Samuel Sanchez v rasantním ataku v nových barvách týmu BMC, ale Kwiatkowski tohleto zlikvidoval. Samuel Sanchez se ještě ohlédl, cože tím způsobil tím svým atakem Movistar a samozřejmě Alejandro Valverde, Gilbert. Alejandro Valverde jako by se ohlížel, jestli vůbec někdo jede ještě za ním. Zdá se mi, že právě Valverde je z těchto závodníků na čele nejsilnější, ale pozor na Kwiatkowského, který jako obvykle pokrývá všechny nástupy, ale tohle známe. Filip Gilbert nastupuje a nastupuje tak, že mu nikdo nestačí. Jako na mistrovství světa v roce 2012. Pozor, za ním je Simon Gerrans a Alejandro Valverde. Loni doplnili na pódiu Romana Kreuzigra, ale tohle je strašně nebezpečné, strašně nebezpečné. Filip Gilbert takhle umí vyhrávat, takhle vyhrál mistrovství světa a pozor, už je téměř na vrcholu Kaubergu a pokud teďka foukne dozad, bude velmi, velmi těžké dojet Filipa Gilberta. Filip Gilbert už 2krát vyhrál tenhle závod. 6krát z těch jeho 6 účastech byl 5krát mezi nejlepšími 6, takže tenhle závod rozhodně je jedním z jeho vůbec nejoblíbenějších. Vytvořil si velmi dobrý náskok do těch posledních, řekněme, 1200 metrů. Ten údaj na obrazovce by neměl být úplně pravdivý. Filip Gilbert odjíždí. Valverdemu i Gerransovi je jedním ze 2 mužů historie Amstelu, který dokázal obhájit titul a teď si jede za svým 3. vítězstvím na závodu Amstel Gold Race. Bylo by to repete z roku 2011, kdy takhle Filip Gilbert začal svou cestu za vítězstvím na těch ardenských klasikách. Filip Gilbert je fantastický a dokázal na Kaubergu se odpoutat. Kwiatkowski, Gerrans, je tam dres týmu Lotto Belisol, je tam Alejandro Valverde, vypadá to na Nibaliho, Bauke Mollema, ale myslím si, že v tuhle chvíli Filip Gilbert si jede za svým dalším velkým vítězstvím. Filip Gilbert a zbývá mu poslední kilometr pro Filipa Gilberta do cíle 49. ročníku Amstelu. Jaký je odstup? Je to poměrně veliký odstup a Filip Gilbert tohleto se svou zkušeností a letošní kvalitou rozhodně nepustí. Gilbert si jede pro vítězství. 800 metrů zbývá do cíle. Filipu Gilbertovi takhle vyhrál mistrovství světa. Je to možná Jürgen van den Broek v dresu týmu Lotto Belisol. Já myslím, že je to Jelle van Ender, který tam dokázal vyskočit se svými soupeři. Trochu je mi líto Valverdeho, který tam dobře byl na tom Kaubergu, ale dlouho čekal na to, než začne sjíždět. Vydal se až po Kwiatkowském, kterému jakoby zničil závod. Kwiatkowski tam nastoupil velmi chytře, no ale Valverde ho dojel a přivezl za sebou i Van Enderta, který teď odjíždí za Gilbertem, ale toho už nedojede. Jelle van Endert a Filip Gilbert, 2 jinak velcí kamarádi, také bývalí týmoví kolegové, ale teď už Filip Gilbert ví, že vyhraje a je to jeho největší vítězství v dresu BMC od té doby, co přišel do švýcarsko-amerického týmu, tak se trošku hledá, ale teď po 6 hodinách a 25 minutách vítězí na Amstelu a je to jeho 3. triumf. Na druhém místě dokončí Jelle van Endert a pak to bude buď Gerrans to bude Gerrans, Valverde a byl tam Kwiatkowski, tady dojede Geschke, Mollema, Gasparotto, Moreno Roman tam byl. Kreuziger teď v cíli, ale tady má vítěze Filip Gilbert a jeho návrat na trůn ardenských klasik. Trochu jsme čekali, kdy se konečně Filip Gilbert zase najde a zdá se, že opravdu máme tady verzi toho, co jsme byli zvyklí vidět v roce 2011, kdy dosáhnul na ten velmi ceněný
ardenský triptych a má před sebou další výzvu. Ve středu ho čeká valonský šíp a v neděli Lutych. A bude se pokoušet o repete toho velmi unikátního zisku 3 vítězství. Filip Gilbert a tým BMC už teď s úsměvem na lících, no perfektně pro ně zapracovali Samuel Sanchez, který to tam potrhal, ale Filip Gilbert, prostě bylo tam i znát, že si na to strašně věří a ten Kauberg zná jako své boty. No ale i Jelle van der se vrací k výkonnosti právě z těchto let, kdy vyhrál etapu na Tour de France a pak o něm nebylo příliš slyšet, nebylo příliš vidět. Takže tahle ta dvojice bývalých kamarádů teď bude na prvním, druhém místě. Třetí byl podle mě Simon Gerrans před Valverdem, který asi už finišoval trošku otráveně. No, Valverde mu uteklo další pódiové umístění na Amstelu. On je jakýmsi sběratelem těch pódiových umístění v těch ardenských klasikách, ale málo kterou se mu daří vyhrát. Dvakrát tedy dokázal triumfovat na Lutychu a jednou na valonském šípu, ale na Amstelu se mu nikdy se mu ty vítězství vyhýbala. Filip Gilbert tedy v 31 letech získává třetí triumf na Amstelu. Tomu samozřejmě vítěz valonského šípu, vítěz Lutychu a no, letos tedy začíná zostra. Čeká ho ve středu valonský šíp, pak ještě závod Lutych-Bastogne-Lutych, který je pro něj srdeční, protože u Reduty, u toho klíčového stoupání vlastně se narodil. A po právu teď tedy zaujímá tu prostřední pozici. Velmi pěkně připravené křeslo. Tady se pojďme podívat ještě jednou na ten jeho atak. Na ten tvrdý atak. No, také možná než ho zmerčili závodníci, tak už byl pryč. Já myslím, že Simon Gerrans ho dobře viděl, ale prostě nenašel recept na to, jak mu uviset v háku. Je to zase ta jiskra, kterou má v sobě Filip Gilbert, ten rasantní atak, na který nikdo není schopen odpovědět. No a ta v tom závěru už si podržel vítězství. No, to je podobně těžké udržet tu rychlost na té rovině, jako nastoupit. Přece jenom je to ještě hodně daleko z vrcholu toho Kaubergu do cíle, ale poradil si s tím po svém. Zvládl perfektně ten horizont toho stoupání, tam ještě udržel tempo a navíc se vytvořil opravdu veliký odstup. A za ním možná Květkovský ještě tak trochu číhal, co tam převede Valverde, Gerrans. No, každopádně Filip Gilbert rozhodně si na to musel hodně věřit, stejně jako na tom mistrovství 2012, což byl jeho největší úspěch v dresu týmu BMC. Vítězí před Van Andertem, tady jsou tu dva Belgičané na čele. Belgičané se od roku právě 2011 tedy vrací na triumf na trůn Amstelu. Byl to právě předtím dvakrát Filip Gilbert, který vyhrál 2010, 2011.